Čau, já jsem Dominik, já jsem u dnešního nového videa a jak se můžete podívat, jak je skoro 5 hodin ráno. A já jsem právě teďka vstával, beru kameru a vyrážím někam, možná to nazvu videa, ale vyrážím za kůzel, víte kam. Doufám, že jste měli lepší noc a ráno než já, protože já naspánu asi zhruba 2-3 hodiny, každopádně. A já už se nacházím teďka na nádraží v Kých, odkud mi za chvilku jde osobák na hlavák a pak mi jede přímý vlak tam kameru a to se rozvíjte asi, až budu na hlavák, bož vám tam natočím. Takže jdeme se přesunout na hlavák. Nazdar! Čus! Jak jste si mohli všimnout, tak jedeme do Lincu, jedu společně s kámošem Danem, takže doufám, že se vám bude video líbit a pokud ano, tak určitě nezapomeňte nechat like a odběr a my jdem do vlaku. Tak jo, už jsem se hezky prospinkal a my se nacházíme kousek od hranic s Rakouskem a jo, jak se tam těšíš? Ne, vídej, vůbec nám, jak se těšíš a... Ale extrémně, to je jako... Ten Linz mi přijde celkově jako zajímavý město a je super, že to je docela kousek. Takhle od hranic s Českou republikou a věřím, že tam bude spousta zajímavých míst, které budeme moct navštívit. Jak jsi služil cestu? Jo, tak cesta je zatím pohodlná. Sice teda jsme si nezvolili, že budeme sedět v kupéčku, ale... Jo, tak to je prostě český dráhy. My si zvolíme tady vagon, je tady kupéčko. A ještě v půlce cesty za náma přijde průvočí. Jakoby se omlouvá vlastně, žádný dveře nefungují, takže musím vstupat jenom před nima, takže český dráhy, váš národní dopravce. Rakousko, konečně. Yes, konečně tady už. Jo. Rakouská stanice. Už jenom kolik? Hodinu a čtvrt? No 10.06 bychom to měli být. No, tak to je ideální. To jsou prostě jakoby český dráhy. Nástupiště je tady. Český dráhy, ne vole, důjbeře, jasný. Jsme v Lincu. Krásných 8 stupňů a nejspíš bude pršet, takže jsem rád, že jsme si vybrali ideální den na točení a na výlet, na krásný, jo. Úplně. No nic, každopádně si jdem projít město a uvidíme, co tady budeme dělat. Ty, Dane, prosím tebe, řekneš nám, co to je? Ale já bych řekl, že to je tramvaj. Já myslím jako, že jo, prostě podle Dana je, já to zaostřím, tady to je tramvaj, kdybyste neviděli, jo? Takže jestli někdy budete v Lincu a bude to mít trolej, tak je to tramvaj! Tak jo, my už se nacházíme na náměstí, kam jsme chtěli dojít, to náměstí vypadá takhle. A jediné, co mi na tom jako vadí, jsou ty mraky nad náma a prostě jako doufám, že z nich nebude pršet, protože jestli jo, tak nevím, co tady budeme dělat. Takže se modlete a držte nám palce, ať neprší, že jo? Přesně tak, jo, vypadá to docela zajímavě, no. Snad jako, nebude pršet úplně, to není ideální takhle. Jako nejeli jsme se úplně proto, aby jsme tady viděli déšť, jo, ale prostě aby jsme tady prošli město a ukázal to na kameru a měl to hezký video a vzpomínku, takže. A jako poprchává tady, a to se mi jako nelíbí, no. Tak jo, snad... Tak to je zatím v pohodě, ještě když takhle zůstane, tak to je v chillu, ale... Pane, jo, tak jako... To nezhoršilo. Přesně, to jako... No, přehorší se budeme muset někdy vypravit po druhý, jo, prostě. To... Nedá se nic dělat, jako, no, třeba v létě, že jo. Takže plán je takový, že se prostě rozpršelo víc, tak jsme si našli obchodák, tak se za chvilku budeme zašít do obchodáku, dáme si něco k jídlu a couvám, abyste mě viděli, když tak jo, tak napište do komentářů, proč couváš. Prosím, děkuju. Můžete mi prosím někdo vysvětlit to počasí, protože teďka pršelo a teďka svítilo sluníčko, jakože, prosím. Máme to, jsme šikovní, našli jsme to.
Tak jsme prozkoumali obchodák, zjistili jsme, že tam mají mekáč jako všude jinde. A mezi tím přestalo jsme trochu pršet, takže už vše hezky. Jenom fouká, tak doufám, že mě slyšíte. A teďka jdeme cestou nazpátek, potřebujeme koupit nějaký suvenýry. A zatím se nám to moc nedaří najít teda. Jakoby naše němčina je taková, že my nemluvíme německy a oni tady prostě nemluví anglicky, takže jakoby a česky se tady nedomluvíme taky, takže to je takový jako. Ale tak ještě, že existuje Google překladáč, jo, a ten to jako jistí, jo. Takže teďka jdeme směrem jakoby zpátky, odkud jsme přišli, ještě nejdeme domů, to se nebojte, ale jdeme směrem zpátky, někde pokusíme koupit ten suvenýr a pak si skočíme třeba do mekáče, nebo na pizzu, nebo na něco místního, prostě co. Přesně, prostě skočíme se na něco, na co potkáme, na co bude mít chuť a jo, tady je ta ryba, fuj. Na rybu nepůjdem. No, to nejdu. Po tom, co jsem viděl tady, tak jo, to nebyl ten pohled, buďte rádi, že jste to neviděli, protože myslím, že by sám znusil úplně všechno. A ještě ta vůně, ještě no. Ještě by oběda, že jo, kdybyste to vydal teďko, tak. No, to by bylo výborný, to by, myslím, bylo že byste všichni zabili, jakoby. Takže, jednu věc máme vyřešenou, a to je suvenýr. Teď druhá věc, oběd. Na co máš chuť? Ale jako jelikož je tady spousta. Dobrý, jdem na mekáč prostě. Je tady spousta mekáče. Já se optat nebudu, prostě jdem na mekáč a jo, mám na ně prostě chuť a takže se ho dáme jakoby, jo. Já víš, ty si můžeš dát co chceš, že jo, ale. No děkuju ještě. Já si klidně můžu dát ještě kebab nebo tak, jo. Po cestě tady toho. Já jsem mu řekl prostě, že nejím kebab a oni od té doby štve s kebabem, že si dám prostě kebab. A já se prostě poznám kamarádi, jakoby, jo. Tak jako víš co, tak musíš tomu přijít na chuť, tomu kebabu, že jo? To není tak špatný. Já si nechci, děkuju. Jsme v mekáči, já jsem si dal nějaký mikrojál, to vypadá, ale asi to mikrojál není. Hranolky s kolou a ty jsi dal co? Já tady mám fantu, s jeholovým asi bude teda jiná než česká. A tady mám taštičku, kakao, vanilka. A tady nějaký hampaři, teda to jako český sisky. Vidím jako a minimálně tam hezké sliky. Tak dobrou chuť ti přeji. A ještě co mě zaujalo, tak když se podíváte na ty čísla, tak u nás v České republice jsou třeba jako 50 jako do stovky a tady prostě je 3184 a Dan má, no a to je jako, nechápu, prostě Rakouska. A jak ti chutnalo, Dané, povídej, pověst nám věci. Tyhle všechno výborný, akorát tohle ten Big Rusty chutná úplně stejně jako Swiss King u nás v sírový sezóně. Tato taštička to byla naprosto výborná, to bych určitě uvítali u nás, ta jo, čokoládová taštička s tím vanilkovým krémem. No a ta Fanta, ta mi přijde úplně stejná jako u nás, akorát tam vysypali právě. Prostě jediný člověk, co si dává jako led do pití a pak toho lituje, no, tak stává se. Tady to je vyloženě, kdybych pil led z příchutí Fanty, až se přijde, jo. No a za mě je prostě jako mekáč v Česku lepší. Nevím, prostě mi tam chutná víc a je to tam i levnější, takže. A jestli sem chcete jít kvůli mekáči, jako mě sem vytáh dám, tak nedělejte to a zůstaňte radši v Česku. Teďka jsme se najedli a zjistili jsme, že tady je fotbalový stadion, takže jdeme se podívat na fotbalový stadion, který je asi půl hodiny cesty odtud, myslím. Jo, a jo, pokud bude je samozřejmě cestovní co jim, jak vám to natočí, nebo pokud budu mít co říct. A jinak se vidíme v stadionu. Já nevím, jak vám to ukázal, asi to není, to mám paní dnešní, ale strašně tady začalo prchet a jakoby, no prostě nevím to vidět asi pěkný učení. No tady mohli se vidět auto, že jako se třeba tady druhý auto. Prostě prší a jakoby my jsme se rozhodli, že sem chvilku zalezem k nikomu, jo, tady zaklepeme. Budeme tady zvonit a zvonky. Děláme se jako zvonkohru, no každopádně jakoby úplně se nám tady to mít nechce dál, protože tady ten foťák jakoby úplně není vodě odolný, není vodotěsnej. Takže tu asi chvilku počkáme a uvidíme, jak se to vyvrbí. A já jako doufám, že přestane pršet a že se dostaneme na ten stadion a pak vyjdu na vlak a pak odjedeme domů a ještě mezi tím si jdeme něco, takže uvidíme. Tak jo, my jsme to vyšli až k tomu stadionu a jak můžete vidět, tak se jakože hodně rozpršelo. A ten stadion je tady za náma. Takže já tady Danu vynechám kameru, vyběhnu s telefonem a zkusím něco natočit, aspoň abyste něco viděli, takže snad se to povede a prostě věřme tomu, stává se prostě, no tak ne, vždycky to vyjde a Dan říkal, že jakoby jsme byli teďka v Dubaji, kde prý prší jednou za rok, on tam přijel a prší, tak podle mě jakoby s Danem jsem asi povrhl naposled, takže jakoby s tím se asi rozluštujeme, to ani nepoznávají teda, že to nemá cenu. Tak jo, Dan má jednu kameru, já mám telefon a jdu zkusit vyběhnout, natočit ten stadion, až tady projde auto. Ne, tady autobus! Mám to.
Dobrý, mám to hezky natočený a ten déšť mě fakt začíná jako hodně štvát, že hodně štvát. Takže doufám, že za chvilku přestane a bude to všechno v pohodě. Tak jo, nakonec jsme to vyřešili tak, že vlastně skoro úplně přestalo pršet, takže zajdu ten foťák ven a ukážu vám to ještě na foťák. Pro ty, kdo by nevěděl, tak na tomto stadiu hraje tým Las Klins, který je momentálně třetí v rakouské lize a mrzí mě, že ten stadion není vidět víc, že je vidět jenom takhle, ale aspoň něco. Tak jo, Dana, teďka strašně zajímalo, co se nachází. Možná, že uvidíte tamhle, jak je to zelený? Tamhle Dana zajímalo, co se nachází. Takže jsme se rozhodli se tam jít k tomu podívat a doufám, že ji vůbec slyšíte, protože tady strašně vítr a zítra auta. A uvidíme, jestli tam bude něco zajímavého, nebo tam nebude vůbec nic. Takže si myslím, že za B. A jo, Dan si myslím, že tam je lanovka, ale jako myslím, že bychom se s tou úklidně vsadit o cokoliv, že tam žádná lanovka jakoby není. Uvidíme. Já, tomu jako, uvidíme. Takhle z dálky to vypadá, že tam prostě nic není, že to je jenom jako na ozdobu nebo na něco, jakože, ale kdo ví, těžko říct samozřejmě. Tak potom, co jsme se k tomu přiblížili, jsme zjistili, že to jsou podpěry pro ten most, co vede pod tím, takže není tam lanovka, tady se vyhrál. Vyhrál, jsme, no. Škoda, že jsme se nevsadili, ale jakoby, no, jako vypadá to zajímavé, no, ale třeba to jednou dokončej. Ale nejsme v Česku, takže by to mohli dokončit, ne? Co myslíš? Jo, tak určitě, tady to je. Jo, tak tak určitě. No. No, jako vypadá to zajímavě, no, ale vyhrál jsem, takže děkuju. Prostě no. Dané, neumíš jako typovat, neumíš to. Lanovka to není, jsou to podpory pro most. My jsme se tady pozastavili na takovou věcí, že ta zastávka trochu nedává smysl, protože ten auto vlastně staví tady. A vy, když sem sednete, tak vy jakoby koukáte sem, takže vy jste se museli otočit, abyste nám to viděli, ale prostě primárně koukáte sem, místo toho, abyste koukali do té silnice a ten autobus prostě jako viděli, jakože vyzvedlíte mi to prostě někdo v komentářích, proč ty zastávky jsou takhle a nejsou naopak, abyste viděli do silnice, jako jsou třeba v Čechách, jakože my tady nad tím přemýšlíme, ale ani jeden to nechápeme. To moc logiku, no, přesně, jakože prostě vy si sednete a vidíte zeď. Proč? Prosím. Já si prostě nemůžu pomoct, ale jakoby tohle co náměstí je asi jedno z nejhezčích. Hlavně kvůli tomuhle, nevím jak se to jmenuje, ale prostě je to krásný, takže jo, a ty mraky za náma, nevím jak jsou vidět, ale jestli bude znova pršet, já už nevím. Máme asi 3 hodiny a já už nechci, prosím, už ne. Dáme, co pak si to koupit, tak to máš? Prosím tě, měl by to být tradiční linecký koláč údajně. Máme ho i u nás. Je to vlastně takovejhle mříčkovaný koláč z listového těsta. Většinou z nějakou náplní ještě. Ano. Vidíme, jak to bude chutnat. Tak pojď dej taste to test. A takhle kousek ulomem. Tohle kousek, jo. Můžeme vidět, že tam máme marmeládu. No, ježiši, když se tady vypadala hodně, pojď. To ochutnáme, schválně. Pojď, tejsni to. No, výborný tradiční lenecký koláč. Právě nás bývá asi ještě hodina a půl do odjezdu a jsme u nádraží a my už nemáme co dělat asi. Dan vymyslel, že budeme chodit někam na random, ale jakoby to na random nás zavedlo k tomu nádraží. No, tak můžeme ještě dál, že jo, tam, no, tam jsme byli minulé a uvidíme, co tam. Takže příště asi, když sem pojedeme, tak asi na kratší dobu a nebo to vymyslet hodně dopředu, co tady budeme dělat. Aby jsme se pak nenudili a hodinu a půl tady nikde nechodili, jakoby úplně se na random a... Ale jinak je to strašně krásné město, pokud máte čas, tak se určitě doporučuji zajet. Pokud chytnete i levný jízdenky, je tam i zpátky, tak... My jsme chytli... kupovat aspoň tak 2-3 týdny dopředu. No. My jsme chytli 150 cesta, jakože za jedno. Takže 100 pare a 100 pare, což jako 3 kila tam i zpátky není tolik. Takže to je úplně super, takže pokud máte někdy čas, tak určitě doporučuji. Jsme se s Danem rozhodli, že to na těch 40 minut zakempíme, než přijde vlak. A pak půjdeme do vlaku a pokud se stane něco zajímavého tady, tak vám to natočíme, ale... No, což je asi nepravděpodobný, že to tady něco extra... Ale jako může stane jenom porvavit třeba. Aha. Tak. Když tak samozřejmě ve vlaku asi. Až vlak právě přijel, takže jede z nástupiště 1 a B, doufám, protože to bylo napsané na tabuli, tak doufám, že to je spolehlivější než u nás v Čechách u Českých drah. Každopádně, jo, jdeme se tam podívat, jestli tam opravdu je, a jestli tam nebude, tak no,
asi ho budeme hledat po celém nádraží, nebo ne, protože stejně máme půl hodiny a nemáme co dělat, takže prostě moc nástup ještě, takže no přesně, takže prostě buď toho najdem, to je menší hlava, a nebo ho půjdeme prostě hledat a tady to nevypadá jako on ten vlak. Ale jakož to má jec A a B a ten vlak tady asi není. Asi. Tak jsme na Dčku, ale. Počkej. To je dva a jedna je... Máme ho. Tam je. Takže... Já myslím se jenom do vlaku a... Nemáme co dělat, takže asi v něm budeme sedět a kecat. A pak samozřejmě. Je to krásné město, Linci. Viděl jsem tě, doufám, že tak chtlo mě. Viděl jsem tě rád a... jo. A už nejsem v Linci, už jsem ve vlaku. Jo. A pamatuješ si, co mám za sračky? 41 až 43. A chce tam chodit, když uklízí? Tak můžem čekat tady. Já bych tam šel. Sedíme a máme celý vagón zatím sami pro sebe. A je tu strašná ozvěna. Hej, já jsem nikdy nebyl jako ve vagónu, který jsem sám pro sebe. Zatím. A ne, to je prostě jako hustý, že jako vagón sami pro sebe zatím. Místenky máme někde jakoby tam, jo, jakoby tam. Ale jsou v protisměru, tak jsme se rozhodli, že půjdeme sem, jakoby, protože tady jsou... Ale čenžili jsme si místa prostě, no. Tady jsou točí sračku jako pro ty, co nemají místenky, tak jsme se sem prostě jako sedli a když nás někdo vyhodí, tak půjdeme na své místenky a někoho vyhodíme. Takže ideální aby, varianta. Přesně, takže máme rezervované místa stejně tak. A nakonec jsme jakoby za naší pozici místo sedaček popředu, tak jsme si našli... Máte je komfortní postele, přesně, nebo komfortní, no. Pohodlý, volný lůžka, no. Na který jsme se natáhli a třeba na chvilku usneme a... Jakoby je to asi úplně pohodlnější, než sejít na těch sedačkách ve dvou a... To jako určitě, než se někde tisnit, ale... Cestou sem jsme nebyli rádi za ty kupéčka, ale pak když jsme tam byli sami, to bylo v pohodě a teď jsme se do nich dobrovolně sedli, lehli, spíš nesedíme, takže doporučuji. A my jsme si tam koupili ještě jednu dobrutku a je to energiťák ze Špáru, což si můžete asi možná pamatovat i z Čech, kde ještě byl. Jinak se umal ze špatné osvětlení, ale... Pečku to jinak udělat nejde. Hezky, jak tam třeba jedle, víš, bude dobrý, je to asi borůvka, co jsme tak pochopili, nebo rybíc, nebo něco takového, tak... Na zdraví. Na zdraví lidi a dejte se takovým, co dobrý. Není špatný. Za jako... kolik stál? 50 centů? 0,59. No a za 60 centů, jak už no. Je, dá se myslím, že to myslím si, že je úplně pohodka. Jako... Asi je to přirovnatelný ke krizákům třeba trošku. Takže pokud byste třeba měli cestu, tak... Hlavně je hrozně super, že tyhle ty energiáky fakt jako se prodávají klidně třeba z 20 příchutě, máš jako fakt... Ale že tady to je příchuť Jamberry, takže určitě doporučuji. My jsme dojeli opět na hlavní nádraží a bohužel tady se za chvilku rozloučíme s Danem, ale my ještě nekončíme, já se s vámi ještě dojdu až domů. Tak jo, Dane, děkujeme ti za super dnešek. Jo, já taky, díky moc, jo, kámo, za dnešek. A doufám, že se ještě někdy uvidíme a doufám, že něco podnikneme a doufám, že na video. Jo, a díky, že jste se dívali na dnešní video a doufám, že jste si užili stejně jako my ten trip. A já se teď počkám na svýho Ubra a poprvé mi poveze žena, takže... V životě jsem neznačil, že by na Uberu jezdila žena, ale dobře. Tak jo, jak jste si mohli všimnout, tak já jsem po celém dnu doma a tímto vám děkuji, že jste se dokoukali toto video do konce. Pokud se vám líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like, pokud nemá taky odběr a příště video nebo stream zatím. Čau.